ty Mičko, jí to pak vylilo na pyžamku, víš? Ty Mičko, vezmeme tady No kolečko. to je dobře, že máš takovou dobrou náladu, vidíš, Elenku. Tady, vezmeme ty Mičko kolečko. Ej, pořád. Pozor, ne, to ti vypadává. Můžu? Pozor, Eminku. Ještě tady. Co budeme ty Mičku dělat? Auta. Auta, ještě dvaja. Ej, a uděláme Maxi Pec. Dáme Maxi Pec. A mě tady ještě tak ti Miku tam položím, jo? Tak. Jo. Já to tady položím a podáš mě auta. Auto chceš? Kdo mu podá auto? Pěkně, děkuji. Mičku, tak ty se podívat na mou chodníku. Tak ty můžete si na kaburku? Podáš mi. Tati, hele co mám. Můžeš hele taky co mám. Prahu, vouký. Prahu. To je pesa. To je